Takže vítám vás u diskuze Fintech, Investech in Real Estate. Já jmenuji se Vítek Soural a budu váš dnešní moderátor. Chtěl bych jenom krátce představit dnešní účastníky diskuze. Máme tady Petra Volného, CTO společnosti Upvest, Filipa Suka, CTO společnosti Investown a Maroše Bredu, CEO společnosti Oko. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Tak můžeme již tak začít krátkým představením vašich projektů, aby jsme dali posluchačům představu o tom, co vaše projekty dělají. Můžeme začít asi Petrem. Super, díky. Tak Upvest je online investiční platforma zaměřená na real estate. Vlastně ve zkratce to znamená, že my na jedné straně poskytujeme developerské úvěry projektům, které analyzujeme a pečlivě vybereme a potom nabízíme investorům tyhle analýzy online a necháváme participovat na těchto úvěrech a takzvaně do nich investovat. To si myslím, že by stačilo ve zkratce. Super, díky moc. Filipe? Tak my v Investownu umožňujeme našim uživatelům investovat do nemovitostí už od 500 a vlastně tím jsme trošku níž než tady naše konkurence. A jsou to již stojící byty, jako existující byty, který my jako ta platforma vlastníme. Díky moc. Pane Bredo? Děkuji. Okolo je platforma online, která nabízí investice do nemovitostí okolo vás. A v zásadě je to platforma, která ukazuje nemovitosti, na které si můžete doslova šáhnout, navštívit je, nebo si stáhnout ty nemovitosti dokumenty a analyzovat to. Zabezpečujeme celý proces správy nemovitostí, respektive asset managementu, to znamená od prvního dne investice se staráme o tu nemovitost až do prodeje anebo návratnosti toho úvěru nebo podílu. Díky moc. Tak já si myslím, že všichni se shodneme na jedné charakteristice všech vašich projektů, a to je vlastně nějaké mikroinvestice nebo crowdfunding v nemovitostech. A já bych rovnou se chtěl s váma pobavit o tom, jaké vlastně vidíte výhody crowdfundingu nebo mikroinvestic, nejdříve z hlediska vlastně firem, které si berou to financování a které si vyberou to financování radši než třeba standardní financování od banek nebo od investorů. Jaké si myslíte, že jsou výhody crowd investingu? Mám začít? Můžeš. Nebo chcete někdo? Výhody. Já si myslím, že je to, já to možná vlastně nebudu z toho možná tak nadšený, z toho crowd investingu, nebo nebudu mu přisuzovat takovou váhu, protože si myslím, že ten crowdfunding je vlastně jenom jako forma distribuce nějakého typu investičního nástroje, který je už ale vlastně trošku tradiční, protože tady máme nějakou regulaci a vždycky to, co na konci ten investor dostane, je něco, co už tady vlastně tak trochu je. Možná se nějak bude podílet na výnosové nemovitosti, bude půjčovat developerům, bude půjčovat na výstavbu nějakého projektu, nebo u jiných platform si bude kupovat dluhopisy, třeba developerské, nebo nějaké jiné a podobně. Takže ty nástroje investiční jsou pořád stejný. Jenom ten crowdfunding je jakoby ta změna v tom, jak se k ním ti lidé dostanou. A to je jakoby jedna věc. To, co je na tom moc fajn, je to, že ten crowdfunding umožňuje trošku demokratizovat to prostředí, že lidi, kteří by se dřív k některým segmentům investic nedostali, tak najednou tím, že někdo tady utvoří nějakou online crowdfundingovou platformu, tak té platformě v úvozovkách tak trochu jedno, jestli ten jeden investor investuje online 1 000 000 korun nebo 1 000 korun, protože jakoby pro tu platformu ty náklady na tu akvizici toho investory jsou v úvozovkách jakoby stejné nebo na ten proces. Takže je to fajn, že i ti menší investoři se dostanou k těm investičním nástrojům a do těch segmentů, které dřív byly zavřeny jenom pro ty velké investory. Aspoň takhle to třeba vidím já z pohledu Upvestu, kde právě se snažíme demokratizovat ten trh s těmi investicemi do nemovitostí. Co z pohledu okolo, máte stejný názor? Ano, v zásadě je to nová forma investování, kde to, co bylo v crowdfundingu, co je možné v crowdfundingu dálové investování je, že nabízíme ty investice konkrétním investorům. V minulosti to bylo možná jenom pro ty retailové nebo velké investory nebo fondy. Ta transparentnost toho celého procesu si myslím, že tady je,
to, že může tu nemovitost vidět, případně stáhnout si ty dokumenty, podívat se na finanční správu, jak ta nemovitost je naplánovaná nebo obchodní plán. A to si myslím, že to je hlavně ta transparentnost toho celého systému. A ta výnos je zajímavý, je to alternativa možná k dluhopisům a to portfolio si ten investor může měnit dle potřeb. To znamená, že on si může udělat v zásadě několik investic v rámci platformy do jiných nemovitostí. A rozhoduje se na základě svého přesvědčení nebo dokumentů, které jsou k dispozici. Mm-hmm. A navíc se o tu investici asi nemusí starat, jako třeba u přímých nemovitostí. Tak. Navíc ty dluhopisy většinou jsou vydané za nějakým účelem. Ta záruka nebo to krytí toho dluhopisu může být problémové, kdežto na té platformě ta nemovitost je konkrétní nemovitost na nějakém místě. A to si myslím, že je ten rozdíl toho fintechu v nemovitostech oproti dluhopisům. Jasně. Filipe, chceš tomu ještě něco doplnit? Já s tím souhlasím. A vlastně myslím si, že teďka je to takhle populární kvůli tomu, že to umožňují technologie. Dřív prostě každý neměl aplikaci v mobilu nebo 4G internet, ale dneska už je to prostě tak jednoduchý, že opravdu se může zúčastnit každý. A z pohledu toho uživatele si myslím, že to je opravdu příjemný, že se může zúčastnit na něčem, co dřív bylo nepředstavitelné a prostě člověk si musel koupit byt za několik milionů nebo musel mít aspoň na ten základ hypotéky, ale dneska už se to mění tímhle. Když porovnáte investice do nemovitostí přes vaše platformy a jiné investice třeba do akciového trhu nebo do komodit, jaký rozdíl byste v tom viděli? U nás je ten výnos fixní, to znamená je garantován a vyplacíme kvartálně výnosy. Ta dispozice toho trhu akciového, tak myslím si, že na to je potřebná nějaká znalost, nebo aspoň sledovat ten trh a může to být nahoru a dolů. A u nás je prostě vložení těch prostředků nějaký stabilní výnos za nějakou dobu. A to si myslím je ta výhoda. Garantujete nějakým způsobem ten výnos? U nás okolo ano. Garantovaný je to garantovaný výnos, kvartální výplata. Ano. U vás, jak je to? Tak u nás je to trošku jinak. My garantujeme pouze vrácení původní investice, ale ten výnos je navázaný hlavně na ty nájmy u těch nemovitostí. Takže prostě náš uživatel má výnos, pokud nájemník platí nájem. A je to i vlastně v našem zájmu, aby to tak bylo, protože my se na tom s ním podílíme. Takže u nás to funguje takhle, ten výplata je měsíční a ještě jako k té otázce, jak se to liší od ostatních investic, tak my se řadíme spíš bych řekl do těch méně rizikových, tím pádem je trošku jako méně výnosných investic, ale na druhou stranu prostě by to mělo být oproti investicím do akcí, do ETF a podobně, by to mělo být určitě stabilnější a větší jistota. Vlastně u nás by se nikdy nemělo stát, že ten uživatel ztratí to, co do toho dal. Při nejhorším je na nule, za běžných okolností bude v plusu. Takže to je jako asi největší rozdíl. Jasně, děkuju. Já bych asi začal tezí, že žádná investice není bez rizika. Takže ta slovo garance je, řekl bych, trošku dvousečný na tom našem trhu. Tady teď nebudu zkoumat, co přesně tím myslí, třeba myslí kolegové. My to slovo jakoby nepoužíváme u našich investic, my se snažíme vysvětlit, protože poskytujeme ty úvěry konkrétním developerským projektům, tak se snažíme u každého toho projektu říct, u každé té investice, jaké zajišťovací mechanismy se s tou úvěrovou smlouvou developerskou pojí, takže někdy je ta investice zajištěná nemovitostí, někdy je zajištěná jenom třeba přistoupením nějaké fyzické osoby k tomu dluhu nebo nějaké externím ručením nebo něčím podobně, ale určitě neříkáme, že investice u nás mají garantovaný výnos, mají fixní výnos, to tak je, to máme podobné. Nicméně se samozřejmě může stát, že, jak jsi říkal, obvykle se to nestane, ale vždycky existuje jakoby nějaký edge case, kdy se může stát, že prostě ten investor o ty svoje peníze přijde
musí s tím počítat. Vlastně my v Upvestu tu svoji úlohu bereme tak, aby jsme nacenili riziko té investice správně každého toho projektu. A jinak ještě, jestli si můžu dovolit poznámku, vlastně srovnání s těmi ostatními investicemi, tam za Upvest my si jakoby neděláme, nebo ani nechceme po investorech, aby jsme byli jakoby jejich jediným typem investice, kterou dělají. My si myslíme, že ty chytřejší investoři, kterých tady doufám bude víc a víc, nebo chytřejší, dejme tomu edukovanější, se právě dostanou k tomu, že třeba i ty ETF fondy nejsou špatný nástroj, protože v úzovkách zadarmo dostávám velikou diverzifikaci, kde taky ta fluktuace není taková, jako když si vsadím na 5 akciových titulů a podobně. Takže určitě já bych ani svým klientům nebo našim klientům nedoporučil, aby Upvest byl jejich jediný segment, do kterého investují. Nicméně v porovnání vlastně třeba s fondy, kde ta transparence není tak nízká, tak na vašich projektech vlastně ten uživatel vidí, do čeho investuje, kolik do toho investuje a jaká je třeba nějaká výnosnost toho. Což si myslím, že je určitě super. Já si myslím, že ta atraktivita pro ty uživatele asi u všech našich projektů je v tom, že opravdu jako tomu rozumí, co se děje, že investují do tady té nemovitosti, kterou vidějí nebo se tam můžou jít podívat, znají to město nebo to místo a to prostě si myslím, že u spousty lidí je výhoda, že když to jako u nás v Evropě ještě není to vzdělání těch investorů tak vysoký, jako třeba v Americe, okolo těch akcí, lidi nejsou zvyklí na to, takže my jim prostě nabízíme ještě jako další nástroj, který prostě oni znají, oni jim jako babička říká, investuj do bytu, kup si nějaký byt, takže už to je tady prostě zaběhlý v té naší kultuře. Takže my vlastně ještě přicházíme s tím, že nepotřebují na to tolik peněz a stačí míň. Tahle diskuze je v rámci vlastně Hack Prague 2020, kde to téma jsou fintechy. Já bych se rád zeptal, jak vlastně vidíte finanční svět budoucnosti, kdybychom to vlastně měli prodiskutovat na nějaký teoretický rovině. Co myslíte, že je budoucnost bankovnictví, osobních financí, investechu? Jaký na to máte názor? Já si myslím, že určitě nějaký leitmotiv je snižování těch bariér přístupu k těm finančním nástrojům. To je to, co všechny ty naše platformy dělají. Přesně jak teďka těším se na Investown, který právě sníží bariéru k tomu se dostat jakoby k podílu na nějakém výnosu z nemovitostí, kterou si ale já teďka jakoby nemůžu dovolit třeba. Takže snižuje se tam bariéra podílet se tady na tom typu výnosu. U nás se snižuje ta bariéra v tom financovat developerské projekty, stejně asi jako u Okola. Takže to snižování bariéry mi připadá jako fajn leitmotiv, ale pak si vlastně myslím, že obecně bychom měli jakoby, nebo ty fintech produkty měly lidem pomáhat plnit jejich nějaké investiční nebo i spořící cíle, prostě nějaké finanční cíle. A nemusí to být nutně investice, může to být, máme tady spoustu studií nebo obor behaviorální ekonomiky, kde víme, že nejdřív je třeba lidi naučit spořit, jak to dělat, jakoby jak pomoct lidem překonat jejich špatné finanční návyky a jak je potom dostat k těm investicím a pomoct jim jakoby začít zdravě investovat. A tak to si myslím, že jakoby zajímavý segment produktů, který třeba ještě pořád tady na tom českém trhu i světovým trochu chybí. Už vidíme, že u bank už se dá překonat jakoby ten gap mezi tradiční bankou a internetovým produktem. Jsou tady spoustu těch nových bank, jako Revolut a podobně. Ale myslím, že je tady velký prostor ještě pro spoustu dalších produktů, které budou lidem v různých fázích jakoby jejich finančního vývoje pomáhat dostat se k těm jejich finančním cílům. Pokud můžu doplnit, tak v zásadě, jak se mění ten bankovní sektor, tak si myslím, že bude více na tom sektoru vo fintechu působit bezpečnost, rychlost a bez poplatků. To znamená, že se pohybujeme do nějaký cashless society, to znamená bezhotovostní. A ty transakce se budou dělat rychleji a transparentněji. V bankovním sektoru si myslím nastává určitý trend, že ta prepážka bude spíše se zanikat a nebude tam kontakt s tím bankéřem. To si myslím je ten trend, který bude nastupovat s tím, že ty hotovostní prepážky se definitivně budou rušit
A u nás ta transparentnost, otevřenost té platformy aplikace pomáhá tomu fintechu. A další systém, který určitě bude, tak je definitivně velký blockchain. Bude blockchain velká téma v bankovním sektoru, ale definitivně v nemovitostním. Už první náznaky jsou ve světě, jak by se to mohlo připravovat a dělat. Typický GPS systém, který dokáže zaměřit, okotovat pozemek, který je na prodej, a kupující, prodávající mají transakční kód v Ledgerhead, v blockchainu, kde se vygeneruje token key a ten token key se automaticky vymění, transformuje a zapíše do katastru. Tím pádem bychom nečekali zhruba 21 dní do zápis na katastr a transakce se uvede automaticky. Takže prostě obecně tokenizace assetů. Tak. A ten Ledgerhead je výborný v tom, že je vidět ta transparentnost. Příklad je ve Spojených státech, když kupujete nějakou nemovitost, tak vy vidíte, jaká byla cena té nemovitosti. To znamená, ty webové stránce už to vidíte. Tady je to problém, za kolik se něco prodalo, koupilo a zdali není špatná ta nemovitost, protože se prodala několik měsíců po technické stránce. Já si myslím, že je i zajímavý se podívat ohledně toho finančního světa do Asie třeba nebo do Číny, kde vlastně oni totálně přeskočili platební karty a tak a platí jenom výčetem. Já jsem tam teda osobně nemám s tím osobní zkušenost, jenom to mám zprostředkovaně, ale je to prej úplně jiný svět, než na co jsme zvyklí. A myslím si, že v budoucnu všechny ty platby prostě budou rychlejší, uživatelsky přívětivější a asi levnější, což mám trošku strach, že vlastně dojde k nějaký konsolidaci, že to budou ovládat ty technologický giganti, protože ty na to mají vlastně nejlepší know-how, nejlepší zdroje, jak to vlastně vyrobit. A pak ty menší hráči jako skoro už nemají šanci. Samozřejmě jako asi zůstanou nějaký lokální problémy, které jako budou řešit třeba banky. Ale už teďka vidíme, jak prostě třeba Apple a Google a spol, prostě už oni jsou ty gatekeepers, oni jsou ty vlastníci, který vlastně je to zařízení, který máme všichni v kapse. A oni rozhodují, jak budeme platit. Jo. A ty banky už potom jenom prostě jim nic jiného nezbývá, než na to přistoupit. Takže to bude určitě zajímavý, si myslím. Budou tam působit určité algoritmy a ty algoritmy jsou vlastně klíčem úspěchu toho, kdo si bere ten výnos na ty transakce operaci. Jasně. Takže pokud bych to měl zhrnout, edukace uživatelů o investování, odbourávání bariér, automatizace a potom nový technologie, jako například blockchain. Už jsme se bavili teda krátce o Asii, kde všichni mají QR kódy a jenom skenují přes výčet. Jaký země ještě podle vás jsou z hlediska fintechu nebo investechu daleko? Čerpáte nějakou inspiraci z zahraničí? Tak já můžu určitě říct, že produkty podobné Upvestu v zahraničí existují a že to určitě byla inspirace. Vlastně nedovolím si říct, tak všichni víme, že obecně v nějaké adopci technologických novinek jsou na tom vždycky nejlíp Spojené státy. Když něco takového dostane, já teda vlastně neznám moc ten čínský trh, takže souhlasím, že je to jako jiný svět. Nevím, jestli určitě s pár jako dobrýma věcma, nevím, jestli úplně s pár špatnýma, nejsem z toho posoudit. Ale tak ve Spojených státech určitě ta inovace fintech běží už díl než tady. Když se to dostává do Evropy, tak to většinou se to dostává přes Britské ostrovy a pak nějak tak postupně ten typ produktů postupně zaplavuje ten zbytek té Evropy. Takže takhle bych to nějak se skládal. Za okolo my jsme studovali několik platform, určitě v zahraničí. Velké inspirace byly Spojené státy, kde si myslím, že to je nejlépe propracované. Na druhé straně z vlastní zkušenosti musím říct, že souhlasím tady s názorem na Čínu. Úplně to preskočili a v zásadě ty veškeré platební terminály se posunuly do telefonu nebo hodinek. A vůbec se nenosí hotovost v dnešní době. A ta Čína působí jako velký gigant, kde se začíná chodit nakupovat technologie. To znamená, že Číňani jsou schopni vyvinout ty technologie rychleji, lépe a na jiném systému, jak máme my. Takže ten líder určitě se stává Spojené státy za mě a Čína. Okay.
Díky moc. Všechny vlastně vaše projekty tak nějakým způsobem spolupracují s bankami. Vlastně APVest spolupracuje s Komerční bankou, Investant spolupracuje s Českou spořitelnou, okolo spolupracuje s Trinity Bank, s Equabank. Jakou máte zkušenost vlastně s bankami? Jaká je ta praxe mezi vlastně těmi bankami, kde je rigidní infrastruktura a jsou jako hodně byrokratické procesy versus startupy, které jsou chaotický, rychle rostoucí? Jak to funguje? Očekával se, že Kdokoliv. Jasný. To je taková těžká otázka. To je takový, jakože, takový nesměřitelný souboj, jakože, nebo to téma, jakože se pořád opakuje, že tady ty rigidní banky a pak ty aktivní startupy, pak je tady zase spoustu aktivních startupů, které potom někde zpronevěří miliardy dolarů a pak si stěžujeme na to, že nemáme tu regulaci správně, nebo ten dohled, ty banky se snaží tomu dohledu a té regulaci vyhovět, proto jsou jakoby v úzovkách, nebo chcete-li tak rigidní. Každý startup fintechový by se asi chtěl dorůst do pozice té banky, která má spoustu peněz, spoustu klientů a velkou volnost nebo jako nástroje na to, co s těmi penězma dělat. A každá banka dneska by zase chtěla být tak trochu startup, takže to všecko takové jako zajímavé, protichůdně pomíchané. Moje zkušenost s bankama, můžu říct vlastně to podle dvou rovin. My, jelikož poskytujeme vždycky, my bance jakoby nekonkurujeme nebo nesnažíme se těma svýma úvěrama konkurovat bankovním úvěrům. My je doplňujeme, protože ten hlavní náš produkt je mezaninové financování. Takže tam ta zkušenost s tou bankou je, že se umíme dohodnout nad tou jakoby strukturou těch našich peněz v tom daném projektu jednom, což nebyl problém z pohledu AppWestu. Uměli jsme, ty banky schvalovaly ten náš dluh, který je, dejme tomu, agresivnější, ale uměli jsme se tam dohodnout. To znamená, že tam jsme problém neviděli. A teďka vlastně, když budu mluvit o tom partnerství Komerční banky a AppWestu, tak my jsme zatím jakože velmi spokojení s tím, jak nám to partnerství začíná fungovat na straně i potenciálního nabízení třeba AppWestu klientům té banky nebo na straně developerů i na straně těch investorů. Myslím, že to zatím funguje ta komunikace dobře. A jakoby nemáme tam témata na těch diskuzích, jestli my jsme hodně agilní a oni málo, nebo podobně. Prostě se snažíme bavit o těch věcných konkrétních třeba projektech nebo postupech a to nám funguje dobře. Já si myslím, že to jsou úplně vlastně opačný světy, který se ale navzájem potřebujou. A vlastně to teďka vidíme, že všechny české banky minimálně se snaží spolupracovat se startupama, protože když už se dostanete do takové velikosti jako banka, tak už je těžší inovovat, takže vlastně k tomu navazují spolupráce se startupami, jako jsme my, nebo AppWest, a nebo i spoustu dalších. A myslím si, že to je vzájemně prospěšný, jako v našem případě, my jsme měli velký štěstí, že jsme byli první investice Seed Starteru České spořitelny a zatím jsme taky velmi spokojení s nima. Samozřejmě oni nám poskytují know-how a i si myslím, že v budoucnu nám třeba i pomůžou s distribucí toho našeho produktu jako mezi svý klienty. A i samozřejmě je za nima ta stabilita, která zase chybí v tom startupu. Takže řekl bych, že je to oboustranně prospěšný. To je ty spolupráce. My jsme taky spokojení s fungovaním bank. Je to v zásadě seniorské financování na té nemovitosti. My jsme doplňkem a děláme buď to úvěrové nebo mezaninové financování, nebo nabízíme konkrétní investice do podílu. To znamená, že ten investor může vlastnit tu společnost nebo tu nemovitost taky s určitým výnosem, předpokladem. A to bankovní financování, bez něho by vlastně nemovitostní trh nemohl fungovat, takže je kritické. Každá banka má jiný názor na nemovitost, takže je to v zásadě neustálý proces výběru správného úvěru a banky.
Pracujeme s několika, které jste zmiňoval, tak to je jenom část toho portfolia. Já bych taky zmínil firmu Finpos, která má asi 400 až 500 finančních makléřů po celé České republice a my v zásadě s nimi jsme vytvořili produkt investiční a ten investiční produkt se dostal do jejich portfolia na konkrétní nemovitost s výnosem. Takže spolupráce si myslím je kritická a hodně důležitá s finančními institucemi. Vnímáte mezanin jako takový jako nový trend tady v Česku? Tak jak to vnímám já, tak jako mezanin tady vlastně historicky nikdy moc nebyl. A projekty jako vy, tak právě že vnímám jako průkopníky právě tohoto nového financování. Já si myslím, že tady jakoby nějaká forma toho dluhu tady určitě byla i před Apvestem, před Okolem, jde spíš o to, že my se snažíme ten dluh nebo ten pro toho developera to financování nějak institucionalizovat, jestli jsem to vyspěloval dobře, to slovo. To znamená, že aby prostě ty developři si zvykli, že tady ten nástroj existuje, že tady není jenom bankovní seniorní financování, že je možné ho ještě doplnit nějakým dalším agresivnějším dluhem a že tady existuje nějaká entita, třeba jako je Apvest, která už ten dluh poskytuje opakovaně, ta forma toho, jak to poskytuje, je už nějaká, dejme tomu, standardizovanější. To znamená, že budeme nějakým stabilnějším partnerem i pro toho developera, že ty banky jsou právě už zvyklí na ten typ financování. Takže je fakt, jakoby z tady naší strany, my bychom chtěli se dopracovat do pozice, kdy Apvest je hned ta další jakoby entita, na kterou si developer vzpomene, když přemýšlí o financování svého projektu na začátku, protože jako první si vzpomene na banku, to je správně, a pak přemýšlí, jak ještě prostě snížit tu kapitálovou náročnost třeba výstavby toho svého projektu, tak aby si vzpomněl na Apvest. To je jakoby ten náš cíl. Tady je krásně vidět, jak každý z nás je jiný, má jinou platformu za jiným účelem. A u nás my ty nemovitosti se snažíme vlastnit, takže tu správu máme od A do Z a proto ten zisk rozdělujeme v zásadě tomu investorovi, kde nejsou žádné poplatky pro investora, taky treba zmínit. A ten mezanin financovaný je jenom jedna forma, já si myslím, že se to bude spíše posouvat do toho podílu. To znamená, že ty investory budou očekávat vyšší výnos, 15% možná a více, kde můžou vlastnit podíl na konkrétné nemovitosti. Ale tu správu kompletně nechávají tomu správcovi ty nemovitosti nebo Okolu, které se stará o ten chod ty nemovitosti po několik měsíců nebo let a následně se prodá. A funguje to tak, jak investiční fondy, to znamená, pokud je výnos 15% ročně, to se dá dosáhnout, tak pak veškerý profit nad 15% se dělí v určitom domluveném profitu podílu mezi Okolo a mezi toho investora. Okolo ale musí investovat do každé nemovitosti, protože my si myslíme, že musíme být na stejné lodi. Pokud se to stane, takže jsme správce ty nemovitosti, ale i co-investora. Podobně to má nastavený komunikačně i Investown, kde vlastně všichni ty mikroinvestoři si vlastně kupují jako podíl té nemovitosti. Je to takhle? Jako nezabíhal bych tady úplně do právních detailů. Jako v podstatě ty naši uživatelé se podílejí na výnosu z těch nájmů. Jo, takže funguje to trošku jinak, nejsou to mezaninové úvěry, ale oni se vlastně stávají takový virtuálními podílníky v těch bytech nebo v těch nemovitostech a podílejí se na výnosu z toho nájmu. Jasný, díky moc. Na další otázku se asi musím zeptat už jenom kvůli tomu, že je to tady takový jako trend, který naši ekonomiku hodně svazuje. Jak ovlivnila pandemie COVID-19 vaše podnikání? Tak můžu já začít. V zásadě u nás na nemovitostném trhu, možná souhlasíte pánové, nevidíme v určitém segmentu vůbec, aspoň prozatím, nějaký pokles. Definitivně se drží rezidenční segment. Otázkou jsou komerční nemovitosti o lokalitě a výnosu a nájemních vztazích a tak dále. Definitivně ten hotelový nebo horeka business, ten na to doplácí navíc. Objevují se zajímavé projekty, co se týče hotelů. A my na ten segment se začínáme osobně dívat, nicméně vůbec nesledujeme logistické centra nebo nový development. Protože z pohledu toho ten nový development v současnosti zažívá problém nedostatek pracovní síly
a tím způsobuje nárůst stavebních nákladů a harmonogramy se velice těžko plní. Takže to je běh na dlouhou trať a tomu se snažíme vyhýbat. Neděláme vlastně nové developmenty. Otázkou, jak bude ten trh fungovat, určitě nevíme. Vidím posun i v investicích a myšlení lidí, že vlastně proč ten trh rezidenční se drží, je, že začínají přemýšlet nad tím, co bude, až půjdu někam do důchodu, anebo se chci připravit nějak na finanční stabilitu, a to je, si myslím, ten segment těch rezidenčních nemovitostí nebo investic, alternativních zdrojů, a proto ten rezidenční se zatím drží segment. Plus to bankovní financování, které je poměrně laciné dnes na hypotéky, tak způsobuje vlastně prevrat v tom, že ty nemovitosti neklesají. A za posledních 10 let byla určitá konjunktura v té společnosti, kde je hrozně moc přebytku a likvidity finančních zdrojů, které teď ty lidi můžou někam investovat, a to portfolio se zužuje do toho rezidenčního segmentu. Díky. Jak to vidíte vy? Jo, určitě všechny nějakým způsobem ta situace postihla, i ten rezidenční trh, přinejmenším nějakou nejistotou, takže už jenom to, že musíme počítat s nějakou třeba větší volatilitou, nebo nevíme, jestli ten trh bude, teď možná jsme překvapení, že pořád trochu roste, možná jsme odhadovali, že bude trochu víc klesat. Zase my úplně v Upvestu nemáme tu křišťálovou kouli, takže neradi dáváme nějaký prognózy. My ale zároveň analyzujeme ty nemovitosti nebo ty projekty nemovitostní, do kterých se chystáme poskytnout nějaký úvěr, takže ta naše reakce v tomhle případě je snažit se modelovat tu situaci těch nemovitostí z hlediska nějakých konzervativnějších předpokladů třeba. Zase odrazit tu situaci v nacenění toho rizika a pak prostě stejně to finální rozhodnutí je na tom investorovi, jestli se mu zdá to riziko nacenění správně nebo ne. Když my těm investorům budeme říkat, určitě to vyjde, a pak to nevyjde, tak oni jakoby s těma našima službama nebudou spokojení, takže to není naším cílem. My se prostě snažíme popsat to riziko co nejlíp, jak ho vidíme my, a tu analýzu předložit. Takže to je ten jakoby náš postup je pořád stejný v tuhle chvíli, covid, ne-covid, ale určitě se to jakoby dotklo některých projektů, které má jakoby Upvest zafinancované, nicméně to zatím vypadá tak, že všechny ty projekty tou krizí prochází ve zkratce dobře, neoddalují žádné splátky, nemají problémy se splácením svých úvěrů, takže jsme spokojení z těch zafinancovaných projektů, co máme. Já určitě můžu potvrdit za vlastně projekt Flatzone, ve kterém pracuji, kde analyzujeme realitní trh, že ty ceny v rezidenčních nemovitostech se prostě nesnižují, naopak se zvyšují. Teďka aktuálně jsme v Praze asi na 114 000 za metr čtvereční. Ten meziroční růst je asi 4,5%, ještě pořád i za pandemie. To stejné asi nedokážeme říct u komerčních nemovitostí, kde to bych asi nechal na jiný profesionály, ale rezidenční nemovitosti pořád jakoby vypadají dobře i z toho hlediska, že těch bytů je strašný nedostatek, a tím pádem ta poptávka se prostě najde. Jestli ještě můžu já, nám to vlastně z některého pohledu i pomohlo trošku, protože díky tomu, že začátkem roku, kdy propukla ta první vlna, tak my jsme ladili business plán Investownu a vlastně i díky České spořitelně jsme na to koukali mnohem víc kritičtěji na všechno, a právě ten plán se stal konzervativnějším, takže z tohohle pohledu si myslím, že nám to pomohlo, a i se vlastně ukazuje, je to, co jsi říkal, že ty rezidenční nemovitosti jsou, nebo zatím se ukazují jako docela spolehlivý. Samozřejmě nikdo nevidí do budoucna, nikdo neví, jak to bude, ale že se to ukazuje jako asi dobrá investice zatím. Co se týče hypoték, tak hypotéky teďka mají, myslím, že za měsíc září docela boom.
což je docela jako paradoxní a docela zajímavý. Asi je to částečně tím, že ty ceny nemovitostí prostě rostou. Když teda navážu na zřizování hypoték, na vlastně takový jako proces, který je strašně složitý, ty lidi tam potřebují vlastně nějakou důvěru od té banky, potřebují konzultaci. Myslíte, že i takovýhle proces se dá vlastně nějak přeměnit do automatické formy, která bude mnohem efektivnější než je teď? Jo, já si myslím, že proč ne, jestli někdo říká, že by to nešlo, nebo já nevím, můžeme si udělat krátké hlasování. Ocenili byste, kdybyste si mohli sjednat hypotéku online? Já bych to určitě hlasil za. Já myslím, přesně tak. A já si myslím, že právě dneska na to máme všechny nástroje jsou k dispozici. Máme tady PSD2 směrnici evropskou, která už dovoluje aplikacím třetích stran připojit se třeba k bankovnímu účtu klienta. A to teď mluvím o aplikacích třetích stran. Ta banka samozřejmě ty data má, takže ona by mohla vyhodnotit finanční situaci klienta podle toho jeho účtu, podle jeho návyků právě finančních a s celkem jakože asi větší přesností i než jsou třeba ty tradiční modely založené jako jenom na pár ukazatelích okolo toho člověka, by mohla toho člověka vyhodnotit a podle toho mu nabídnout tu hypotéku. Takže já to přesně vidím to jako jeden zrovna z těch aplikací, která si myslím, že v nějakém krátkém horizontu určitě vznikne, protože ta poptávka a ta úspora navíc, jakoby ten business model té aplikace je celkem jasný, ty lidi nemusí se tolikrát potkávat osobně, to znamená, že nepotřebujeme pálit tolik jakoby peněz nějakých bankovních poradců ve smyslu jejich času a podobně. Prostě je to proces, který se dá automatizovat, udělat efektivněji, možná dokonce ten risk model, to oskórování toho jednotlivého žadatele může být lepší právě, když se bude dělat, dejme tomu, s pomocí nějakého machine learningu, za pomocí vyhodnocování o hodně víc těch ukazatelů, než jak to dneska dělají banky. Takže jo, já tam jakože vidím veliký prostor zrovna pro tenhle produkt. Já si taky myslím, že tam je obrovský prostor a ty robotizace nebo automatizace těch procesů, pokud se správně slouží do určitého balíčku algoritmu, tak se to dokáže vyhodnocovat. Ve Spojených státech funguje obdobný systém, kde v zásadě dostáváte kredit, kolik bodů máte, na jakou hypotéku se můžete nebo ne šáhnout, to znamená, pokud jste kvalifikovaní nebo ne. Tenhle systém ty banky tady mají, je to interní systém a snaží se toho automaticky automatizovat. S tím, že vlastně ten systém dokáže sám vyhodnocovat bonitu toho klienta. A ta bonitizace je si myslím klíčem k tomu, jak ty hypotéky můžou být online. Pokud naposíláte správné informace nebo zadáte správné čísla, automaticky se ten algoritmus dokáže synchronizovat a vyhodí vám nějaké číslo, zdali jste bonitní na jakou hypotéku, anebo úrok si dokážete požádat. Tak. Já si myslím, že určitě souhlasím s tím, že hodně prostoru zlepšit tu infrastrukturu jako technologickou obecně, prostě zrychlit všechno, zjednodušit, že si to člověk může udělat i z domova sám, když chce. Ale prostě jsem technolog, tak si myslím, že i spoustu lidí vlastně, když děláte i to rozhodnutí vzít si hypotéku, je to poměrně zásadní věc v jejich životě a třeba ani nemají jako zkušenosti s finančníma produktama. Vlastně kdyby si koukali na nějakou tu platformu nebo jako perfektně zautomatizovaný proces, tak by stejně si třeba nevěřili v tom, že se správně rozhodnou. Takže si myslím, že vždycky bude nějaký prostor, dokud teda někdo nevynalezne AI, tak vždycky tam bude prostor pro toho člověka, který, když ten uživatel bude chtít, tak mu prostě poradí a lidsky to s ním nějak prokonzultuje. Ale potom, když prostě se rozhodnou nebo potřebují něco vyhodnotit, tak už to bude takhle, ale že tam vždycky bude nějaký člověk, si myslím. No. Jasně. A dalo by se teda ten lidský input podle vás úplně odbourat? Že teďka tady máme trošku dva rozdílné názory. Tak v určitém, jako podle mě se ty názory jako úplně nevyvracej. Já si jenom myslím, že vždycky tam bude pro ty lidi prostor do určitý chvíle, ale samozřejmě asi i za nějakou dobu
i ten člověk se vyřadí úplně, ale nemyslím si, že to je jako v horizontu třeba příštích 10 let, nebo to já nevím, jo. Ale určitě, až někdo, byla tady vlna chatbotů, všichni si do toho slibovali, jaký to je zázrak, ale prostě ve skutečnosti je to pár, jako jsou poměrně hloupí, nebo všichni si do toho slibovali víc, ale jednou to přijde, že fakt ty chatboti budou tak chytrý jako člověk, tak pak asi už nebude ten člověk potřeba, a to teda budou asi další problémy, ale no. Já myslím, že je to vždycky jakoby o té nějaký value nebo o té hodnotě, co jakoby buď ten daný produkt nebo ten člověk nabízející ten produkt jakoby dodává. Takže určitě tady já souhlasím s tím, že prostor pro nějakou interakci kolem jakýkoliv sales procesu nebo jakýkoliv nabídky tady vždycky je. Já myslím, že se to jakoby nevylučuje. Já jenom vlastně ten trend, který vidím, je, že tady ten typ jako nabídky toho lidského kontaktu se jakoby na tom trhu ubývá a zaplní ho právě ty digitální produkty, který vlastně napomáhá tomu, že tady už dorostla generace, dospěla lidí, kteří jsou prostě zvyklí na internet, jsou zvyklí dělat spoustu i finančních transakcí online, mají důvěru v to prostředí. To si myslím, že je právě ten hlavní problém, dejme tomu generaci, která je ještě třeba od našich babiček nebo podobně, tak ty samozřejmě nedůvěřují tomu digitálnímu světu tolik, protože prostě vyrůstali v nějakém jiném historickém kontextu a věci se za jejich dob dělaly jinak. Takže tam to určitě jakoby proto prostor je. I já si rád s někým popovídám pořád o některých těžších rozhodnutích, takže určitě tam ten prostor je, ale ve chvíli, kdy právě třeba ten digitální produkt prostě nabídne tu větší value, buď to je úspora času, nebo prostě lepší propozice, lepší podmínky, nižší poplatky, pořád jakoby do kolečka v tom finančním světě se opakují ty samé věci, tak prostě začne vítězit víc, si myslím já, určitě. Pojďme se podívat trošku specificky na vaše produkty, ve kterých asi hraje hodně velkou roli funkcionalita, jednoduchost vlastně využívání, UX. Máte ve vašich projektech nějaký jakoby product feedback, na základě kterého ty produkty zlepšujete? Nebo jak vypadá vlastně ten váš proces vylepšování produktu? Jasně. Tak to je třeba v Upfestu, když jsme začínali, tak to samozřejmě bylo to nejhektičtější období a byli jsme i nejvíc, jak bych řekl, tak citliví na ten feedback, protože že člověk si něco na papíře namyslí, samozřejmě se o tom snaží bavit s co nejvíce lidmi, jak by ten jeho produkt mohl vypadat, pak když ho skutečně jakoby spustí, tak se dozví, že to spousta lidí vidí trošku jinak, nebo by to viděla má jako nápady, jak to vylepšit, takže tam jsme zkusili být jakoby vždycky co nejotevřenější, měli jsme všelijaké právě možnosti chatu v aplikaci, apek typu Intercom, samozřejmě maily, telefonní čísla všude vyvěšené, takže jsme jakoby ten feedback poslouchali, posílali jsme dotazníky, doteď to děláme a na základě toho koukáme na internetové fóry třeba, a na základě toho se jakoby snažíme ten produkt jakoby měnit a posouvat po té technologické stránce třeba. A je to určitě jakoby důležitý, to UX, UI nebo ta customer experience je prostě důležitá součást právě té value proposition. Kdyby používat ten náš produkt online bylo vlastně těžší nebo byl extrémně chybový, lidi mu nevěřili, tak pak si radši zajdou na tu pobočku a tu investici si sjednají takzvaně jako osobně. Takže je to důležitá součást toho, aby se ten produkt používal líp a ta jeho hodnota právě rostla oproti tomu, dejme tomu jiné cestě, přes kterou se můžou podobné investici třeba ti lidé dostat. Jak to máte vy, Filipe? Vy teďka ten produkt vlastně vyvíjíte a jste krátce před spuštěním. V jaký je to fázi? Jaký je ten váš proces toho product developmentu? Tak my, vzhledem k tomu, že ještě nejsme úplně veřejně spuštěný, takže ještě úplně nemůžeme sbírat tolik zpětné vazby, jako třeba Upfest nebo okolo, ale samozřejmě snažíme se dodržovat nějaký best practices a ono se to všechno ukáže, až to spustíme. Já si myslím, že je důležitý co nejvíc tyhle věci měřit. Ono to není jednoduchý a potom to ani není jednoduchý vyhodnotit správně, ale prostě dneska jsou různé metody, například AB testování a tak dále,
který nám s tím pomáhají, ale budeme se snažit to co nejvíc měřit a potom na základě toho budeme dělat nějaké rozhodnutí. Taky si myslím, že je dobrý dělat menší změny než jako celkový, protože pak se mnohem jednodušeji lokalizuje. Když jsme změnili prostě tady tu obrazovku, tak nám kleslo tady to KPI o tolik, tak asi bude tou obrazovkou možná, ale když jsme změnili jako celou aplikaci, tak vlastně nevíme, co z toho jako ty lidi jim to jako vadí, nebo co jim vyhovuje víc, takže jako malý změny a měřit, no, to si myslím. Co byste chtěli doporučit závěrem pro účastníky Hack Prague 2020? No, hlavně ať se neomezují jenom tady na téma real estateu, to už vidíme, že skvělý real estateový produkty na tomhle trhu už jsou. Netřeba vůbec přidávat další. Žádná konkurence. Ne, samozřejmě fandíme každým nápadům, ale říkám, podle mě ten hackathon by měl být o tom, nebo vždycky pro mě to bylo, když jsem se hackathonu účastnil, zkusit vymyslet fakt něco neotřelýho, co na tom trhu ještě není, přemýšlet přesně nad hypotékama, nad tím klidně, jak naučit děti hospodařit s penězma, jak naučit dospělí hospodařit s penězma, protože to taky potřebujeme se to pořád učit, jak jim pomáhat nějakou gamifikací třeba, nebo prostě pospojovat některé ty témata nebo oblasti dohromady, z toho vždycky vzejde něco zábavného a nebát se jakýhokoliv tématu kolem toho fintechu, takže prostě být otevřený čemukoliv. Super. Tak za mě rada jako na hackathon, já mám hackathony rád a z pohledu programátora bych určitě doporučil si třeba vyzkoušet nějakou technologii, kterou už nějakou dlouhou dobu jsem si chtěl vyzkoušet, ale neměl jsem ještě třeba v práci na to čas, takže zkoušet nové věci a taky se třeba, když se vybíráme ten nápad nebo vybíráme, co budeme realizovat, tak se třeba poptat těch partnerů, dejme tomu, kteří zadávají ty témata, jaký jsou jejich potřeby, nebo snažit se třeba zkusit řešit nějaký problém, který reálně je, nebo aby to mělo nějaký smysl. Ale samozřejmě můžu si naprogramovat i něco jenom ze srandy, jo. Hlavně se u toho bavit. A co ještě taková rada na závěr, že většinou vyhrávají projekty s dobrou prezentací, takže si to nějak srovnejte. A za mě tak hlavně nech vás to baví, Hack Prague 2020. Držte se, no a podívejte se na různé nové algoritmy anebo věci, které ten trh by měl vyřešit. A za mě podívejte se na blockchain, protože se domnívám, že blockchain a algoritmy jsou budoucnost. Já zase říkám z pohledu toho investora, určitě se to musí standardizovat na tom trhu a ten blockchain je technologie, která by měla automatizovat ty procesy a transparentnost v tom oboru. Super. Tak jo, tak já bych vám všem chtěl poděkovat za příjemnou diskuzi. Děkujeme. Díky. Taky díky. A rád bych ještě popřál hodně štěstí všem účastníkům Hack Prague, hodně sil a hodně energie, ať se vaše projekty vydaří. Tak Jo, ať se daří. Děkujeme. Naschle. Naschle. Naschle.